Pardubický kraj už má zpět zrekonstruovanou historickou budovu Reálky. Její prostory budou využívat hlavně krajští úředníci. Jakmile bude ještě vybavena interiérovými doplňky, bude moci od začátku prosince sloužit i veřejnosti. Tak já myslím, že je to další velká dominanta Pardubic. Já jsem velmi rád, že se nám podařilo rekonstruovat a vrátit veřejnosti k dispozici jednu z historických budov města Pardubic. A myslím si, že ve velmi dobré kvalitě, a to i přesto, že jsme výrazně ušetřili. Původní cena byla 222 milionů korun. Stavba byla zahájena v září roku 2008. Po výsledku říjnových krajských voleb a po našem nástupu na úřad jsme stavbu na 5 měsíců zastavili, přehodnotili a v podstatě jsme dosáhli ve stavební části úspory 54,5 milionů korun. Pardubický kraj navíc ušetřil dalších 20,5 milionů korun na interiéru. Celkem se tedy podařilo uspořit 74,5 milionů korun. Já si myslím, že ke snížení kvality nedošlo, což můžete tady vidět, že všechno ve vysokých standardech odpovídající, řekněme, 20. století nebo době, v který to realizujeme. Budova si zvenčí zachovala svůj historický půvab, uvnitř přitom skrývá kancelářský objekt, který mohou Pardubicím závidět leckterá města v republice. A to ji chtěli radní Pardubic srovnat se zemí.